Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a konečně se dostáváme na desítku uh, v linii československých středních tanků a dneska se teda podíváme uh, na recenzi na uh, TVP T5051. Uh, Vrcholný vrchol tohoto stromu, uh, naprosto úžasný tank uh, po velmi zajímavý linii. Shrnutím k té linii ještě šestka velmi zajímavý zásobníček, který se rozhodně zaslouží uh, vaší pozornost. Sedmička taky, je zajímavá tou vysokou alfou. Osmička je takový nutný zlo, který musíte přetrpět. Devítka, o tom se ani nemusíme bavit. Devítka je asi nejlepší tank z celé té linie na svůj týr. A TVP je naprosto úžasný zásobník. Pro mě osobně to je nový nejoblíbenější desítkový Metko a trůfám si říct, že třeba druhá, třetí nejoblíbenější desítka z celé hry zatím. Uh, mám už s ním pár set bitev odehraných, takže doufám, že vám tady budu schopný sdělit nějaký zajímavý poznatky. Uh, mám nějaký pěkný replay, který vám ukážu, takže opět se do recenzí uh, vrátí replay. Ukážeme si pak tři opravdu pěkný, pěkný bitvy. Uh, uh, tak jo, vrneme se teda do TVPčka. Uh, nejzajímavější na tomhle tanku samozřejmě dělo. Je to 100mm, je to zásobník a je to zásobník na čtyři rány. Což je atypický, většina zásobníků má jenom 3, tohle má 4 a máte kratinký interklip. To znamená, že vy máte 4x310 alfu, to je 1240 barst, který vysypete za 6 vteřin. Takže uh, máte potenciál těch 1240 během 6 vteřin. Celkový clip reload je 2173 s tím vybavením, který tam máme já, to znamená s kalibrovkama. I tak to dělá 2700 DPM, -ko, což je na zásobník docela slušný. Zásobníky teda se na DPM -ko nehrajou, tam vám jde o ten barst, který je teda fakt jako hodně příjemný. 1240. Máte velmi v pohodě H, 55 uh, pene, 420 alfa, uh, je to pak nepletuli se 1680 barst, to znamená, no už jako viděli jste na streamech nebo na mém Instagramu, uh, vafličky na zásobník, takže to je úplně strašně super... Když, když máte trošku štěstí, tak vy jste schopni si dát na jeden hečkový zásobník Full HP Grilla do peče 7.8, než jim přidají uh, redukci na hečka. Takže tak, uh, tohle to dělo má docela. Je docela, no takhle. Uh, co se týče handlingu, tak není to žádná sláva. Uh, I když to ten rozptyl vypadá fakt jako pěkně, tak to dělo se docela dost rozměřuje. to za pohybu trupem a věží a přesnost je, přesnost je uh, taková, že když doměříte, když plně doměříte, tak jako trefíte. Problém je, že na trošku větší vzdálenosti to dělo op opravdu nefunguje a já jsem z tohohle důvodu uh, zkusil hrát setup, uh, protože já jsem dřív hrál takhle TVPčko, že jsem měl supercharge a ventstab. Uh, dropl jsem ventstab, hodil jsem tam vylepšený pohon děla a mám tu vyvážený dělo uh, pro tu přesnost. Protože vy jste prostě zásobník a e, každá neproměněná rána s tímhletím tankem hrozně bolí, protože vy nabíte fakt jako hodně dlouho. Nabíte fakt hodně dlouho, nabíte nejdíl ze všech desítkových zásobníků. A e, prostě vy nabíte dlouho díky tomu, nebo respektive výměnou za to, že pak máte čtyři rány po 310 alfy. Každá neproměněná, bouncnutá, fail hatchko, všechno to hrozně bolí, protože. Když nabídíte prostě zásobní 22 vteřin, 6 sekund ho uh, klipujete, a místo 4 rán dáte třeba jenom jednu, tak jste právě vyjistnul 30 vteřin na jednu ránu. A nemůžete dělat nic, protože zase nabijete takže uh, rozhodně TVP je nejtěžší desítkový metko na hraní. Ze všech tady desítkových medek je TVP rozhodně nejtěžší na hraní. Na streamech byly debaty, že Leopard je těžší na hraní, není. Leopard má prostě DPM, -ko, Leopard má extrémně dobrý dělo, Leopard je pohyblivější. TVP je minimálně na průměrný damage, asi jedno z nejtěžších desítkových medek, protože v této době bitev, kdy bitvy mají minutu a půl a je to za no, minutu a půl prostě 0,7. Tak vy nestíháte, jestli ten není na farmy. Tenhle ten tank potřebuje delší bitvy. A je taky těžký docela manažovat ten zásobník. Kdy si třeba nechat tři, kdy si nechat dvě, kdy si ty dvě přebít, protože víte, že 22 vteřin opravdu nikoho nepotkáte. Pak si třeba dáte přebíjet najednou na vás najede Metko. Vy 24 nabíte, on vás mezi tím rozbije jak malýho kluka takže je to opravdu hodně, hodně, hodně těžký tank na hraní a ne, jako nedoporučuju, tady tu linii nováčku. My říkám to od, od té šestky, tahle ta linie je velmi těžká, pokud jste novější hráč, tak tuhle tu linii zatím nechte ležet. Pardon. Tak, uh, co se týče um, pohyblivosti, máte maximálku 60, což je úplně super, ten tank je skvěle pohyblivý. Uh, rychle akcelerujete, Uh, maximálky se držíte, couváte 20, což je velmi příjemný. Docela slušně se otáčíte kolem svý osy, ale co je opravdu pro auto TVP, a fakt jsem si do toho všiml, tak je otáčení věže. Uh, Turret Rotation je jenom necelých 44 stupňů za vteřinu, což je opravdu jako, to je třeba o 20 míní, než má nějaký ruský metko, což je fakt jako hodně. A někdy, někdy to dělá menší takový malinko problémy. Dělo 8 stupňů deprese, uh, to znamená, že vám to dovoluje hrát přes nějaký horizonty, ne nějak úplně nic šíleného, ale úplně v pohodě dá se. Rozhodně Haldown je jedna z těch strategií, který s tímhle tím uh, tankem chcete hrát. Ještě si vysvětlíme, uh, podív podíváme se na pancíř tohoto tanku za chvilinku. A uh, pak se vrneme na ty replaye. Uh, co se týče dohledu... Tak dohled, já myslím jsem úplně, úplně vymaxovaný 302, to znamená 260 metrů. Dohled, co se týče kamobonusu, jak uh, jste docela velký, uh, já se můžu tady rychle, v rychlosti podívat na uh, Blitzhangár, jak je na tom, jak je na tom uh, TVPčko s kamobonusem a rovnou si to můžeme tady ukázat. Takže já jsem takhle hodím Blitzhangar a kamobonus, concealment, a oh, je to spíš z, uh, Máte, máte největší kamo uh, za střelby, nebo za střelby se vám ten kamo bonus tolik nedropuje. No, každopádně, uh, nemáte zas tak velký kamo, to jsem, to jsem tím chtěl říct. Uh, ve výsledku to znamená, občas se vám stane, že prostě píkujete někde nějaký horizont a něco vás outspotne, nějaký třeba nějaký ruský metkový vůbec nevíte odkaď. Uh, což trošku taky komplikuje hraní s tím tankem. Tak je to, že ten tank je jako absolutní papír. Uh, trošku komplikuje s tím, uh, s tím tankem zahrát dobře. Um, vlastně ta věž, ta věž má slabší armor než ta devítka, což je docela, za, jako nominálně, což je docela zajímavý. Výhodou je, že ten tank je menší než, než ta devítka. Ta věž je nižší, to znamená, je tady úplně stejný uh, no penetrační tadyhle kupolka, nebo respektive kde, kde je jenom space armor a dává to za nula. Uh, takže TVP musíte jít spát sem do těle těch míst. Mantlet, velmi slušný armor, mantlet vocinka. Uh, kolem toho mantletu, to taky docela vocinka, vidíte, že tady jsou úhly třeba 260, 250, 280, takže tam, když se to nějak sklouzne, tak jedině je dobře pro vás, uh, problém je, cokoliv, i jakýkoliv metko na vás nabije goldy, tak prostě bude probíjet tadyhle, tuhle tu část a tuhle tu část, tahle ta část je teda jednodušší trefovat, protože je větší. Prostě nabijete golda a, a, a to TVP najednou Armor nemá. Takže uh, takhle si můžete snadno poradit s TVP v Haldownu. Vrchní plát, vrchní plát má 75 mm, ale vidíte, že to je pod velkým úhlem, takže tady v základu nějaký 160 až 170. S tím, že uh, vás sem občas někdy něco bouncne, když nějak třeba zajíždíte, nebo se nějak naúhlujete, nebo prostě nepřítel vás tam trefí pod úhlem, ten Upper Play dokáže sem tam něco bouncnout. Uh, boky jsou absolutní papír, uh, boky mají 40 mm, TVPčko je, je už teďka známý tím, že trpí docela na hečka, takže do boku rozhodně hečka, do zadku rozhodně hečka, do zadku věže můžete hečka. Um. dávejte si na to pozor, dávejte si pozor na jiný TVP, který na vás může nalítnout a dát vám prostě klip, dát vám prostě klip za 16 už se mi to párkrát stalo, už jsem to taky párkrát jiným TVPčkům udělal, který na mě najeli, dali si do mě klip, otočili se a začali zdrhat. Tak já jsem je chaseoval a dal jsem jim prostě 4, hečka na motor, dva zápaly a TVPčko byl mrtvý. Takže tohleto k Turret Armoru, teda TVPčka. Tak, co se vybavení týče, uh, mám tu teda kalibrovky, protože penetrace není úplně nejsilnější stránka tady toho tanku. Přece jen bez kalibrovek to je nějaký 242 a 290, takže... Uh, chcete, tam takhle, chcete tam kalibrovky, takový S100, jak pan tady S100, i tak s kalibrovkama, kolikrát bamcujete, takže... This is the way. Uh, za mě teda vylepšený pohon a vyvážený dělo, díky tomu, abyste nebo abyste kompenzovali trošku tu přesnost, nepřesnost toho děla. Uh, pak tu mám obraný systém uh, na munici, na motor a tak. Uh, dokonalou montáž. Tenhle ten tak má krásný HP pool. 2014 HPček. No, 2014 HPček s vybavením, taky stejně jako má třeba pademka a je to, je to víc, než má třeba, nevím, třeba, třeba 30 Bčko, to má, to má jenom 1961, Projetko to má taky 2014, STBO taky jenom 19.6.1. Takže ty HP jsou spíš trošku vyšší, což je příjemný. Pak tu mám na samozřejmě nástroje, optiku, akcelerátor a prvotřídní doplňky, abych měl, aby mi díl trvaly opičí kapky. A co se munice týče, doporučuji tady jenom a jedině tenhle ten setup. 24.16.8. Chcete tam dva hečkový klipy, protože ty hečka jsou silný a je to... Prostě chcete tam mít dva hečkový klipy, Uh, nikdy se mi nestalo, že bych, že bych litoval, že jsem tam měl dva hečkový klipy. Uh, vozil jsem, nebo začínal jsem TVP hrát takhle, což ale není moc dobrý choice, protože vám můžou velmi rychle dojít APCRka v bitvě. Uh, když jsem hrál takhle, tak jako taky mi už třeba došly APCRka, ale prostě vlastně měl jsem jich víc, takže dva, 24, 16, 18 je v a amosetapu. setupu uh, s tím, že tenhle ten tak uh, z 48 kusů munice, asi úplně neideálnější, má tu samozřejmě vylepšený palivo, smažák a guláš a obě opravy a zvýšený, engine, uh, zvýšený výkon motoru. Tak, Chimerka má narozeniny a Chime, no dobrý, to by stačilo. Tak, a máme tady nový Battle Pass rovnou, takže se velmi brzo, no velmi brzo, na video s novým Battle Passem, na video z nového Battle pasu se můžete těšit, až se dostanu zase na tank, protože vždycky se snažím recenzovat. Uh, battle Pass, až když mám v garáži ten tank. Každopádně takhle vypadá Magnus, takže stay tuned. Uh, tak jo, k playstylu, hmm, hrál jsem teďka TVPčku hodně, hodně, hodně moc na streamu, uh, pravděpodobně většina z vás koukala, nebo aspoň viděla nějaký bitvy, to znamená, že v tomto videu nebudou žádný naživo zahraný bitvy, ale mám tady tři pěkný replaye, který, ve kterých se vám pokusím demonstrovat uh, sílu tady toho tanku. Tak jo, začneme teda kanionem, Uh, Tohle je bitva myslím z prvního dne z té VP nebo z druhého dne něco takového. A uh, jak jsem říkal: vy potřebujete využívat to, že jste extrémně mobilní. A potřebujete využívat to, že máte tu red armor který minimálně nutí nepřítele mířit. To znamená, uh, tím, že jste v Halldownu, tak, tak snižujete riziko, že do vás uh, přijde nějaký nežádoucí damáš. Logicky. Uh, dále taky je potřeba naučit se s tím zásobníkem, protože je, to něco úplně jiného než třeba Baťák, je to něco úplně jiného než Progetto, protože uh, to jinýho, Progeto. Progeto má 3,5 vteřiny interclip tohle dvě, za tu dobu, co dá Progetto dvě rány, vydáte vlastně tři má Progetto, ne? Nebo tři a půl? Tři má Progetto, za dobu, co Progetto dá dvě rány, tak vydáte čtyři, takže je to fakt něco úplně jiného. Uh, strategie s tím tímhletím tankem je Vědět, kdy zahrát agresivně a kdy pasivně. Kdy odjet, kdy využít tu pohyblivost, tu maximálku 60. A samozřejmě hodně, hodně záleží na tom děle, na tom zásobníku. Protože přece jenom máte 12 damage, který jste schopni udělat během 6 vteřin. Což je hrozně moc. Tak, uh, na kanionu, já jsem se docela atypicky na mě rozhodl jet uh, teda z té pravé báze okamžitě doleva. No a nějak se tady tak nějak nic neděje, takže uh, vidím, že celý enemy tým je na druhé straně, ale já jsem si tady našel 140, která mě tady netrefila, takže já teda bohužel tady myslím teďka neproměním, proměním dobrý, ale dostal jsem tady, dostal jsem tady nepříjemný rány, takže já si tady dám ještě jednu ránu, nebo za to aspoň pokusím, bouncenu to tu jedna 4 do boku. A dostal jsem teda za to nepříjemný tresty. Dostal jsem za to nepříjemný tresty, když, kdy už od této chvíle hraju jenom uh, s 900 HP, vlastně ani ne. No, každopádně spodla se animácká wafle. A vidíte, já jsem tam okamžitě loadnul hečka, okamžitě zapínám uh, vopičí kapky a jedu si pro něj. Wafle je prostě pro vás takhle 16-17 HPček úplně zadarmo lusknutím prstu. Wafle se ale despotla, tak já jsem se rozhodl, že nechám wafly waflí a dám si tady nějaký klip do ts 4 Uh, takže se mi tady zatím daří uh, tu ještě trku nějak probíjet. Dávám tady tu čtvrtou ránu do boku toho, toho VZ. -ta. Takže teďka už mám na dva, na dva, zásobníky 2000 damage. No a takhle nějak prostě ten damage pomalinku stakujete. Uh, snažíte se ideálně si vždycky najít nějaký osamocený tank nebo nějakýho spojence, který třeba pušuje nějaký osamocený tank a vy tam prostě přivítnou dát klip odjet. To na tom případě to bude ten krán a ta wafle. Krán zaměstnává tu wafly, plus teďka i tu jedna která tam už pomalenku jede. No a já teda tady opatrně, opatrně píknu, opatrně píknu a začnu tady uh, mlátit tu wafly. Wafle, wafle mě mysnula, což je úplně super, Tady jsem mohl střílet hečka, ale já jsem chtěl mít teda nejistý, takže jsem se dal hečku až teďka a teďka budu zkoušet ještě ráno na to, VZ to, což se povedlo krásně i s trekem. Takže další zásobník, už mám 3300 damage, no a pokračujeme v krasu jízdí. A tohle je přesně o čem mluvím. Vy někam přijedete, někam pomoc, dáte klip, odjedete, zase jdete pomoct někam jinam, jolnout, zabít někoho jiného a takhle furt jezdíte, takhle furt rotujete a tohle to je gameplay s TVPčkem. Bohužel ne na úplně všech mapách, ne úplně v každém matchmakingu, ne úplně se všema týmama. Tohle to můžete dělat, takže někdy tohle to prostě nejde. A vy jste třeba nutný se přestřelovat s nepřítelem čelně, uh, s hevinama čelně kolikrát, s metkama čelně. A to není rozhodně to, co chcete. Tak, mi se tady povedl teda zabít to TVPčko a dát uh, klip do té stovky. No a vidím, že e 4 mi teda jede na záda, takže já teďka musím, musím ujet. Musím ujet a uh, teďka, já si, tu, já si už tu bitvu moc nepamatuju, protože jsem těch bytostí s TVPčkem zahrál za posledních pár dní opravdu hrozně moc a přemýšlím, pro koho si dojedu, OK. Takže jsem naznačil, že odjíždím pryč a v moment, když budu despotlej, tak teďka najedu teda na, na tu E4 a pokusím se jí zabít. Tak, skoro je teda 2-4, prohráváme a já teďka musím zabít tu E4, akutně. Takže, jedna rána, druhá rána, a vidíte, jak se prostě ta E4 strašně rychle rozpadla. Já jsem ho tady unlucky bounce nul, což byla obrovská škoda, a ještě jsem tady dostal ránu od té IS4, což bylo určitě špatně, špatně, špatně zahraný. A tím pádem já jsem od týpka teďka už na dvě rány, vlastně od toho VZ, případně od té stovky na one shot a another overpower tank. Uh, TVPčko není OP. Rád bych, rád bych tady vyv vyvrátil jeden mýtus. TVP není OP. TVP je tak těžký na hraní, že TVP je takový extrém. Prostě ten tank je v bitvě buď fakt extrémně výkonný, anebo prostě podprůměrný. Nic mezi, ale není, není rozhodně OP. Špatný 40% hráč vám s TVPčkem prostě nikdy, nikdy nezahraje dobrou bitvu. Dá si jeden zásobník, nebo třeba dvě rány ze zásobníku, jak už jsem taky viděl. Týpky, co měli prostě 600 průměr na TVPčku. A tím to končí, ten tak není OP. Tak, Grant teda zabíjí tu 1-4, to znamená, že ta bitva teďka už začíná vypadat malinko líp. Uh, S-tovka ode mě na tři rány. A ta IS-4 má ještě HP. Bohužel Ekilo teda teďka dalo ránu uh, Tý té IS-4, teda tomu Kranovi. Já dávám tady rány IS-4, dal jsem jí dvě a teď jsem si říkal, já musím pomoct tomu Kranovi s tou vestovkou. Tady jsem bohužel, tady jsem bohužel prováhal tuhle tu situaci. Najela mi ta IS-4 moc na bok a já jsem tady hrozně doufal, že mě nezabije. Což se stalo, on mě mysnul, ale... Mě dopne ta jestovka. Mě prostě dobne ta je stovka, takže tadyhle ten konec, škoda, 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 mohl jsem z této bitvy ještě něco málo vytěžit. Die clown. Hm. Bastard, ok, ok, tak jo. Klučina, klučina s E4 neunesl, že se mu nerfnul jeho OP. <coughs> OP takže tak. Takže první, první bitva s TVPčkem, asi to posuneme, tadyhle, tady. Uh, tadyhle, jsem tomu týpkovi psal, protože to je Čech, tak jsem mu, on tam jenom prostě, on měl HPčka, stál tam, tak jsem mu psal, ať prostě jede, protože to mohlo jí, vyhrát, takže jsem to nakonec uh, dotáhl do vítězního konce. Bylo to je teda jedna z mých prvních emek, myslím s tím TVPčkem, třeba třetí, něco takového, emko, uh, válečník, ne válečník, ne, High Caliber a Tankista Kemper, já jsem že hrozně kempil na této mapě. Tože uh, to, že s tím tankem hrajete pasivně, uh, může být častokrát hodně, hodně, hodně prospěšný. Uh, ono ten zásobník na ty delší vzdálenosti dokáže být hrozně super. Když vy si prostě spotnete někoho a dáte mu 3-4 rány, aniž by vás on třeba vůbec spotnul. A občas se vám prostě ten tanky s také no. Jako nemyslím se, že jsem nějak čupil, úplně redlineu tady tu hru. Uh, 6300 damage tam bylo, 15 base expů, 23, 23, 22 efektivita střelby, takže takhle to nějak má, vyp má vypadat. A tohle byla první demonstrace TVPčka. Druhá demonstrace TVPčka bude uh, ta hezká hra na New Bay která bude, myslím, docela dost zajímavým průběhem. Máme proti sobě Super Unicum uh, 113, která bude mít taky pěknou hru a v této hře bude ještě určitě kralovat a uh, no, nebudu, nebudu spoilovat. Tady Na této mapě taky vždycky malinko stragluju, kam jet. Uh, tady je totiž trošku problém, že v moment, kdy vy se dostanete sem na tu pozici, na ten nájezd, na ten nástřel těch, toho enemy nájezdu, tak vy prostě nemáte nabito. Takže tady většinou, tak jako většinou zastupuju roli spotra, což je přesně, teďka vidíte, že nemám nabito, takže nemůžu nic, spodl jsem jim dva lanky a zůstávám tady, kdyby náhodou se tu objevilo něco, nějaká hevenka, nějaký další metko, nebo prostě, prostě, prostě tak. V vidím, že za sebou mám tým, uh, taky vidím, že máme afk e stovku, což není nic lepšího, než mít afk e stovku, že ano? A hraju to tady zatím velmi pasivně, uh, ten leopard tady nějak... Leopard tady nějak něco zkouší, Leopard vystřelil, takže já mu dávám tady jednu ránu, druhou jsem bohužel misnul. Asi jsem jí nemusel střílet. Dávám mu další, Leopard si tam špatně píknul a mi se tady povede mu dát ještě tu třetí. Takže tři rány ze čtyř, 9 demič a teďka jsem na reloadu nechám tady ty naše pušnout ten vršek, to asi neřeším. No a vidím, že nám nepřítel pušuje to město, naše Avk s stovka která se teda probrala, tak už je skoro teda mrtvá s stovka A na mě tady na tom nájezdu z toho midu teďka píklo ST, takže jsem tady přišel o nějaký hápka, s kterýma nešlo prostě, nebo s tím nešlo vůbec nic udělat. A teďka třeba strestat to, uh, proč je to. já jsem ho teda bouncenul druhou, což je to škoda, ale druhou ránou jsem ho doklepl, a v tuhle tu chvíli já bych si měl dát nabíjet. dávám si nabíjet a opět to, o čem jsem mluvil na tom kanionu, využijí vám toho, že mám prostě pohyblivost. Mám, mám maximálku 60, mám nějaký 22 koní na tunu, mám velmi dobrou průchodnost terénem, prostě drandím. Takže já můžu zrotovat, mezi tím si nabiju zásobník, vidíte, že už mám zase nabito, čtyři rány připravený, a teďka jsem, můj plán byl takový, že prostě najedu na to ST. No objevila se, ob, se, tady ale t která vypadá jako taky, taky strašně moc lákavě. Takže s tím, spoustím s tím fochem jsme ho dopli a další dvě rány budou následovat do toho STčka. Já jsem o tou druhou ranu zapálil, bohužel měl teda automat, takže zahořel jenom za 60, ale minimálně, minimálně je už teďka bez automatu. A... STčko teďka dostal velkou bídu. No a já vím, že už mám za chvilinku nabito a ta 268 teďka bude pravděpodobně střílet tady do té IS-4. Takže já využívám toho, že je ta 268 vystřelená a dám jí teďka nějaký rány, protože už mám nabitý zásobník. Takže dávám mi tady dvě, dávám jí detrek, bohužel teda bez damage, další rána a třetí rána. Takže uh, opět tři rány ze čtyř, tři rány ze čtyř není to ideální, uh, když pro mě vždycky full ten zásobník, je to samozřejmě vždycky lepší ale uh, furt, furt, tam máte jako 900 damage output. No a v tuhle tu chvíli já jsem zůstal sám uh, spolu s tím fuchem, který tady aktuálně dostane hraž od tří tanků proti 268, která je na dvě, oproti full HP devítkovýmu čínskému tédu a oproti super unikum 113, která má 19 HPček. A 113 je velmi dobrý counter na tenhle ten tank. Ona má troll armor, uh, nebo takhle, má dostatečně silný armor, abyste ho s TVPčkem spolehlivě bouncovali i goldama, prostě protože to TVPčko prostě někdy trolí, tím pádem v, teďka jsem v jedna ve tři situaci. Plus má 113 DPM jako blázen, to znamená, že to mi taky nepřeje úplně do karet. No já tady dávám ránu tý 28, mě, uh, daří se mi ho zabít, aniž by mi on dal jak jakoukoliv ránu. A všiml jsem si, že ta 113 pravděpodobně teďka bude najíždět tady, prostě po tom nájezdu. Takže já musím okamžitě přebít a odjet. Okamžitě přebít a odjet. Což se taky stalo, 113 se opravdu objevila tady. No a já teďka, já teďka prostě sjedu dolů. Já teďka ujedu dolů, mám pohyblivost na to tenhle ten manévr udělat uh, z kopce, z kopce prostě 65, někdy i 70, nemáte problém. A opět to teďka budu hrát na tu pohyblivost. Uh, a na to, že... Já si je teďka potřebuju úplně v ideálním případě rozdělit. Abych vždycky bojoval jenom s jedním z nich zároveň. Tady se ta 113 spotla. Já jsem přemýšlel, jestli do něj dát nedátrány. Nakonec teda uh, on se rozjel. Což uh, udělal určitě dobře. No a já tady musím zkusím dát klip. On misnul, což mi dalo nějaký čas navíc. Bohužel tady jeden track. druhý mis. Což není vůbec, ale vůbec dobrý. Uh, tady mi ještě bohužel dal tady tu ránu. Takže já jsem z tohohle zásobníku proměnil jenom jednu, což je velmi špatná bilance. A v tuhle chvíli já jsem si říkal, no dobrý, tak si ještě odjedu, dám si třeba ještě další dvě rány a prostě umřu. No, uh, jelikož mi trošku hraje do karet opět to, že jsem pohyblivej a jsem na mapě, uh, kde můžete docela dobře rotovat a můžete dobře docela dobře získávat pozice, v tom je tady dobrý tenhle ten most, protože to je prostě high ground a je tam jenom málo příjezdových cest a ten prostě ten most se docela dobře brání. Takže já jsem se rozhodl teda to opět celý oběd, opět uh, si věcem na most a uvidíme, kde se objeví enemy tanky teďka. 113 mě myslela, tady mi chyběla deprese, tenhle tank, nutno podotknout, nemáte depresi přezadek. Já obalcnul na upper plate jednou, dal jsem mu tady jednu ránu, a tady mi bohužel opět zajel, takže já s ním nemůžu zase dělat vůbec nic. Já si nechávám ty dvě. Já si nechávám ty dvě a on mě teda naštěstí bamcnul, takže tady zašlo hrát do karet ještě trošku štěstí. A teďka myslím si, že bohužel jednu dostanu, tady jsem prostě neměl nabourat do toho baráku. Já tady zoufal, zkouším trefit tu kopuli, což byla úplná, úplná kravina a blbost. Týpek znovu misuje, takže to, že jeho efektivita střelby byla taky taková nic moc, tak mi docela hraje do karet. Protože já teď nabíjím a on na mě nemá depresi, takže já teď můžu jenom čekat. Já čekám, tak spodl se nám čínský Tédo, který vidíme, kudy jede. No a 113. teda, uh, 113. začíná něco dělat. Takže já jsem mu tam dal jednu ránu a tadyhle se mi povedl krásný manévr, kdy on dropl dolů a nestihl, nestihl uh, na mě otočit to dělo, takže... Teďka se karty obrátily, já mám tady tu superovou pozici a teďka dal jsem si nabíjet. Dal jsem si okamžitě nabíjet, abych měl tu 113 na klip. VZ to vystřelilo, takže já teď 113 mi taky myslel, že opět štěstí, štěstí, štěstí tady. A teďka se musím dostat sem nahoru. A v tuhle tu chvíli já jsem docela vysmátý, protože oni, než se sem dostanou, tak já stíhám nabít. A říkám si, teďka musím zabít tu 113 na zásobník. Nesmí mě trefit to čínský TDčko. Takže já jsem teďka si dával velmi velký pozor, a mě netrefí to čínský TDčko do boku ježe. A teďka, tahle ta rána sta, tu 113 zapálila a v tuhle tu chvíli já jsem prostě věděl, že to čínský TD mi nemůže nic udělat. Tím pádem já si musím zabít tu 113. -ku. Dávám jednu ránu, mi dává, dávám druhou ránu, bohužel jsem ho nerolnul, teď jsem se ho musel pojistit, což jsem povedlo. A tím pádem už mám 5500 damage, 3 kily a proti mě ještě full čínský TDčko, jako přes 7000 to je nádherná. A jenom je tady menší problém. A ten problém se jmenuje čas. Ten problém se jmenuje čas a už mám jenom půl minuty do konce této hry a jednoduchá matematika nám říká, že tohle už prostě nejsem schopný ustřílet, protože teď jsem 24 na reloadu, stínu si vysypat ten klip a tím uh, konečná. Takže tady už jenom uvidíte, jak si přebiju a dám poslední zoufalý smutný hitový klip do čínského téréčka. Vidíte, že ta munice pomalinku už dochází, kdybych měl ještě, zrovna tohle byla jedna z těch bitev, kdy jsem neměl nějak úplně dobrou možnost ty hečka využít. Takže uh, kdyby tohle to byla nějaký ještě další bitva, tak by mi mohla ta munice chybět. Tak, není nic jednoduššího, než tady hitama he rozpárat uh, vezete to do superstruktury. 6, 6560 damage, bohužel bitva skončila remízou, protože prostě nebyl čas. Nebyl čas, ale já si i tak myslím, že to byla velmi hezká hra. Uh, opět, takhle nějak hrát TVPčko. Netřeba, myslím, dál komentovat. Byla to první třída, byl to High caliber, 1620 Base expů. Za 1620 Base expů už nebylo Mko. To bylo, to bylo třeba, to bylo hran třeba předevčírem, kdy... Uh, to to je, za to M, ne, za to M chce teďka Wargaming třeba 1650, 1700 base expu. A od té doby, co to je takhle těžký, tak jsem dal m už jenom jednou. A to, to bude následující hra, na kterou se podíváme. Uh, 113 zahrála velmi hezkou hru. Uh, jsme hráli tak nějak uh, oba sami v tom týmu, takže se nedalo nic dělat. Uh, co se efektivně střelby týče, tady to bylo docela bídný. 33, 31, 27, nějak 6 stran tam neproměnil, což je... 18 damage, takže to není úplně dobrý, 400 asist, takže skoro vlastně je to 6991 kombi, takže, takže uh, tohle by byl druhý replay s TVPčkem. No a třetí replay s TVPčkem je na přístavlo Diamato. Uh, je to bitva, kterou jsem zahrál, je to po, poslední bitva ze včerejšího streamu, ze včerejšího streamu, kdy jsem hitnul 70 000 bitev. Uh, tohle to byla bitva číslo 70 001. A zároveň kulatá 300 bitva s Tvp. Já jsem právě končil včerejší stream tím, že. Uh, nebo chtěl jsem skončit včerejší stream tím, že dám prostě 70 tisíc bitů jako poslední na streamu. Pak jsem si všiml, že mám 299 bitů s Tvp, tak jsem si odehrál ještě jedno TVPčko. A povedla se tady ta bitva, což je zároveň moje nejlepší bitva s Tvp zatím. Za nějakých těch 320, 30 bitev, co na tom tanku mám. No a. Uh, Možná mi pomohlo trošku replay očunky, od kterého jsme se mohli včera na streamu podívat na další, další povedenou bitvu, právě na této mapě. Já jsem z toho chtěl udělat highlight, nakonec jsem si to rozmyslel, protože se mi povedla tady ta bitva, což trošku chci, chci spíš se pochlubit svým kontentem, než kontentem někoho, někoho jiného. A uh, jsem teda na Yamatu, což je mapa, kterou fakt nemám rád s tímhletím tankem, protože vás nutí přesně na tom medium flanku se, pře se přestřelovat s metkama, což vám obecně za to neprospívá. No, nicméně se tady objevilo, tady to TVP, který... Tady úplně nezvládlo ten první klip, takže já jsem mu dal tady první tři rány úplně za free. Plus ten baci teďka ještě pro tu ránu dojede. Takže já mám tady první zásobník za 1160 úplně úplně za free. pečko Fakov. Uh, já totiž můžu za to, že že, že to zahrál jak v opice. Klasika. No a čiluju, čiluju. Vidím, že mám za sebou tým, mám za sebou heviny. SNPFK jsem nebojácně jede. takže já to tady můžu hrát úplně v pohodě s nima. Tak už mám nabito, takže. Teďka, teďka prostě to jsou ty fáze s tím TVPčkem, kdy v těch bitvách musíte čekat prostě na to, co se stane a kdy přijde váš čas. TVP mi tady dal bohužel ránu, já jsem mu on mi dal druhou, respektive dostal jsem tady druhou, ale podařilo se mi tady nějaký rány vrátit, vrátit zpátky, takže ty TVPčka tady dostali docela bídu a poškodil jsem mu ještě ke všemu dělo, takže on musí vejsnout opravy, což se určitě hodí, a já teďka, já teďka zrotuju. Vidím, že mají tam to medium flanku pět tanků, takže já opět strategie s tím tankem. Vy se prostě seberete a prostě odjedete, odejdete. najdete si nějaký tank, který je někde osamocený, samotný, dáte mu klip, tady jsem měl štěstí, že mi nedal ten Emil ránu. A dojedu si, dojedu si pro Do tu Staru prostě, bez problému, čilánek. Tak, uh... Tady si dávám pozor, aby mě nemohlo nic, stří, nic střílet z toho medium flanku, což se mi povedlo. Tak, a našel jsem tady prostě De Stáru. Ahoj De Stáru. Jedna, Trek. Ne, teďka ještě nebyl Trek, teďka byl Trek. No a samozřejmě finishím. Takže Fusánek v klikátku dohrál. První 3000 Damage, první kill. Skoro je zatím jedna jedna, mají na ještě šest tanků, takže spoustu HPček ve hře. No. Objevila se tady vaflička. Takže vidíte, opět instantně tam lodu hečka. Midli, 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 midli. No, sežereme wafly. Takže uh, já jsem ho teda tady jsem ho měl trekovat, mm, ale poškodil jsem motor, takže to je úplně jedno. Takže tady úplně zadarmo uh, klip za asi 13 do wafle. No, 2 kg, 4300 a pokračujeme v krasu jízdě. Tak, uh, teďka začínáme teda prohrávat. Uh, nemáme map control, Oni mají dvě TVP, což je obrovská síla, mají bata. Oni mají tři, oni mají čtyři zásobníky a 113. Tohle. Já když jsem to hrál na tom streamu, tak jsem si říkal, no to je prostě v ripu, Tohle to úplně extrémně moc v ripu. Já, já hlavně teďka nabíjím a pokusím se teďka tady dát nějaký rány. Uh, ideální by bylo tady dopnout to TVP, který má uh, který bylo na dvě. Což se mi nepovedlo, ale dal jsem tady na krosu dvě do toho jednoho TVPčka. Tady jsem bohužel uspěchal tu ránu na tu 113, takže tady z tohohle zásobníku uspěly jenom dvě. A teď jsem viděl, jak na mě jede ten bat a říkal jsem si, no to ne. On mi prostě hrozně zkazí hru teďka ten baťák. No, naštěstí, uh, jelikož tenhle tank je fakt pohyblivý, tak jsem stihl ujet, plus k mýmu ještě většímu štěstí. Naše, naše prase, naše prase, kliklo toho baťáka, pravděpodobně mu dal hečku za těch 1100, což mi, Nesmírně moc pomohlo <coughs> Na druhou stranu, kdyby na mě najel Tak já bych si ho klipl Sice bych přišel o nějaký hapka, ale klipl bych si ho Takže by ta bitva byla stejně Jako nakonec asi velmi dobrá A měl bych z něj ten damage No teďka nám uh, umřela naše wafle Na tu TVPčko, na bázi Takže skoro je teďka já a prase Proti čtyřem tankům, proti Emilovi Dvěma TVPčkům a 113 c Tak Já jsem si naivně myslel, že budu mít pené Na věž devítkovýho Emila což jak asi teď už zjišťujete, tak je velmi naivní, e, prostě ho neprobiju. A to prase mi snulo. a já mám teďka dvě rány já jsem teďka tak hrozně moc litoval, že mám jenom ty dvě rány, že jsem střílel ty rány do toho Emila, protože já jsem teď úplně čekal, že tady na mě najde jedno TVPčko, tady druhý TVPčko, puc, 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 puc budeme mrtví. Takže já jsem tady teďka fakt jako mám docela stažený půlky, e, už jsem, vidíte, že už furt koukám sem dozadu, kdyby nám sem najelo to TVP. A říkám si, ok, prostě, prostě pojedu. V tenhle ten moment to prase zabilo to Emila a já si říkám, velmi nice. A já jsem si prostě řekl, že zkusím tadyhle nějak uh, najít třeba na tu 113. Každopádně se tady objevilo to TVPčko, který absolutně, nevím proč bylo tady, byl na ránu, takže jsem se ho zabil. Zbyla mi poslední rána v zásobníku a teďka si nabijím opět celý klip, protože mám čas teďka si ten klip nabít. Vidím, že na mě jede TVP, potřebuji se rychle schovat. Dostal jsem naštěstí jenom jednu ránu. A teďka v tuhle chvíli já vím, že se už stěnu úplně na klid přebít. Protože než by ke mně dojeli, tak prostě já se stěnu přebít. Uh, to TVP teďka ještě myslím nějak uh, se misklikne v umylem vystřílí, nebo nevím, proč střílel tuhle ránu. A já teďka vím, že on má pod kritickou hranicí 12 HP. Všechno, co má pod 12 HP je prostě mrtvý. Takže já, já už mám skoro nabito a teďka si musím dojet pro to TVP. Takže jedna rána, bez problému, druhá rána, no a teďka prostě i za cenu, že bych měl třeba nějakou dostat od něj, tak ho prostě potřebuju zabít. On naštěstí nabíjel, takže mi nedal ani ránu, takže já jsem si to TVP teda dopnul. Už mám mu čtvrtý kill, sekurnul jsem si válečníka, pravděpodobně teďka už i high kalibr. Mám 990, 990 nabouncováno, 6500 damage a jedna na mě ještě ta 113. Která teda, já jsem měl vypléčet, takže jsem tady překvapený, co tady to, prože to bude psát. To mě, to mě teďka zařalo u srdíčka, No a teďka já jsem věděl, že já od té 113 můžu tejknout ještě, ještě dvě rány. Tady jsem už bohužel věděl, že tuhle tu ránu bohužel musím dostat. Bohužel ji musím dostat. On si nabil adrenalin, takže teďka musím opatrně, protože on má reload a teďka... Teďka upřímně jsem to zahrál dost jako nebezpečně, ale já, já jsem už měl vidinu těch sedmi tisíc, takže jsem prostě doufal, že i když má adro, tak já ho stihnu klipnout, než on nabije. Von z Ad 113 z Adrenalina nabíjíme se nějakých 6-11, takže mi to vycházelo jen tak tak. To znamená, že já dávám první ránu, já dávám druhou ránu, já si ho objíždím na bok a pojišťuju si svůj pátý kill, vyrám tuhle bitvu a uh, je tam celkem 7400 damage. Takže uh, já si myslím, že já jsem chtěl tuhle tu bytu ukázat v separátním replay, zas na druhou stranu jsem si řekl, že TVP contentu už teďka bylo tolik, že vám nebudu dělat další replay s čkem a dám vám ho tady prostě do uh, recenze. Takže myslím si, že pokud jste to dokoukali až sem, tak mm, dobře pro vás, protože jste aspoň nepřišli o tuto bitvu. Byl to MK, byl to válečník, High Calibre, Red Redley Walters, uh, skoro 18 base expu, 7400 damage, uh, takže já si myslím, že pěkná hra to prase se tam na konci něco málo zahrálo. Týpek Herrerolnute jinak tady uh, nehrál prostě vůbec nikdo. Efektivita 31, 30, 26. Opět tady nějakých 5 ran úplně neproměnilo, ale uh, nedá se nic dělat. Tak jo. Takže tohle by byla teda moje téměř 40minutová mega recenze na TVPčko. Já si myslím, že si to tenhle tak opravdu zaslouží. A uh, budu moc rád, když mi dolů do komentářů napíšete uh, váš názor tady na tenhle ten tank, uh, ať už pokud jste ho hráli, jsou máte v garáži, nebo uh, co si o něm myslíte, když ho potkáváte proti sobě nebo ve svém týmu. Prostě mi dejte vědět, co si myslíte o této linii a o tomhle tanku. Tak jo, uh, moc krát děkuji, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát palec nahoru. Chci moc krát poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu. Děkuji, guys, bez va vaší podpory by nemohla. Ty videa vycházet tak často, to rozhodně ne. Pokud byste i vy chtěli podpořit můj kanál, aby co nejvíce opět mohla zvýšit kvalita a kvantita videí, tak tak můžete učinit. V popisu videa naleznete odkaz, netka první odkaz, vás odkaže na členství, kde se dočtete více. Uh, taky v popisu naleznete odkaz na můj Instagram a Discord, kam doporučuju se připojit, ať vám neuniknou žádný soutěže, streamy videa, ani nic takového. Tak jo, nezapomeňte odebírat, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Ahoj.